je cílů pál, stírat jde dál. Pod bou temnou rozřezává tmu hustou. Započal svůj osud sám. Světlo letí tady. Ani v bazáru ho nechtějí. Potřeboval bych si s tebou o tom promluvit. Myslím si, že mi vyplavalo něco z podvědomí. Něco z dětství. S matkou. Kytara znamená vždycky matku. Fille, nechci na to být sám. Bez sloj. A kdybys věděl, Fille, co si představuju teď, to se bojím i nahlas vyslovit. Fille? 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 Než pomocí. Takže jako obvykle se převlíknu, tak prosím vás, když tak. Už nevetuj, Fille. No,
Vezmi se to, dej. Tanguj to do sebe. Cesta, Juber. Tvoje matka měla pravdu. Jsi lepší spelhok. Než jsi. A já jsem lepší profesor než otec.